Takže čau, já jsem Remy 12 a dneska vítám do všude. Dneska budeme natáčet Roblox a Mad City. A jsem tady společně se Stykem, pozdrav je. A každopádně bychom mohli si jít zatočit kolem štěstí, co? Rovnou teďkon. Ty už jsi vystoupil? Musíme přistát na frajera. Já už tam jsem. Ok, já taky. Já mám pistol sebou. Ještě z toho. Ještě, když jsme utíkali. Ne, ale pistol ne. Jej tady pořád má v inventáři. Já nevím, aspoň mě to obrání trošku. Co tam padne? Nějaký prachy potřebu. 3000, tak to mi fakt pomohlo, já jdu vykrádat. No mě taky, ale zrovna tolik. Za to si nekoupím auto. Nebo helikoptéru. Já už tady jdu. Já ti říkám, že mě nedohoníš. Au! Ty. A když umřeš? Neumřu. Tím jsem si jistý. To by si to rejtli. Bych tady... Ty paro. Já mám 10 HP a co musím nechat dohýlovat. Nebo tak to rychle prostě. Jdu do rohu. Já už jsem jde. Remy 12, ty Remy 12. Tam pátý kanál nemám třetí, protože ty dva už jsou zničený, že jo. Jeden se mi smazal sám a druhý. Teď kam se aspoň. Já jsem si to vzal. Jo, dobrý. Ty vado, tak to je taky něco, mě to prostě odpálí. Ron. Jestli už to je otevřený, co můžeme dělat. Jo, vlastně, já čekám dolů. Tak jim prostě projedu, to je jedno. Já jdu prostě pro ten, co je dole, mi extrémně hodně IQ. Ty jsi chcípl? Ok, já už utíkám. Jo, dobrý. Já už drhám. A já si beru mobil. Já už jedu na svý čtyřkolce. Která je naprosto nejlepší, jako lepší čtyřkolku jsem v životě neviděl, jako. To už je jako jistý, jo. Akorát hrozně špatně se řídí. Ok, já tam možná se tkou zajedu. Ona to skoro nepřeskočilo. Takhle musíte jít domů. Až to dal. 10 000, hezky pěkně.
Ten má týpek už lítací auto. Já si jdu zjít něco jiného, to se nedá vůbec ovládat, to možná prodám, nevím, jestli se to dá prodat, nevím. Ale... Co si vezmu, vezmu se moje mini auto. A jedem. Jedu do toho diamantíku. To je můj název. To musím si. No. No to je poslední naše vykrádečka ve videu, jo? Znič to! Yes. To může taky ne. Ok, mám 13. Já to asi jenom vykradu tady. Tady je hero. Tak to jsem v prčici. Dobro, já se bojím, máme malého hlavně. Již mám 20, takže já jdu. A to musím jít jistý. O, já mám 15 HP. Já se tam nechávám dohealovat, protože já to jenom chvíláno. Krása. No, takže asi doufám, že se vám video líbilo. Dejte určitě like, odběr a zase čus určitě o videa. Samé rozluč se. Wow.